Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa z Ultimate týmu a dneska se podíváme na moji extra novou, skvělou, úplně úžasnou kartu Player of the Month Ben Yedder. Hodně z vás se vás ptalo, jestli jsem tuto kartu udělal a borci udělal jsem ju a jsem za to fakt strašně moc rád, strašně jako, až mě dokonce překvapilo, jak ta karta je fakt dobrá. Měl jsem ho v plánu už dřív, chtěl jsem už kupovat jeho ifko, nebo takovou tu vylepšovací kartu, dost možná, ale prostě jak jsem viděl Player of the Month a věděl jsem, že mám neskutečně moc neprodejných hráčů v klubu s vysokým ratingem, tak jsem věděl, že tady toho hráče prostě musím mít u sebe v klubu. Dokázal jsem ho poskládat za pouhých 200 000 coinů, plus teda ty hráče z klubu, takže za mě rozhodně worth it SBCčko. Pokud byste ho měli dělat za plnou cenu z coinů, neměli byste žádný hráče v klubu, o tom už by se dalo trošku polemizovat, ale já musím říct, že jsem naprosto spokojený. 170 cm, což je úplně v pohodě na kamko, vyšší, možná by mohl mít vyšší střední, ale to asi nebude vůbec žádný problém. Je to sice pravák, ale slabou nohou má pětkovou, takže tady není prostě žádný problém vystřelit levou, pravou, prostě absolutně žádný problém. Triky má čtyřkový, takže to jsou absolutně dostačující v této FIFě. Můžete vidět taky vpravo tady jeho staty. Za můj klub odhrál 20 zápasů, vstřelil 21 gólů a dal 7 asistencí. To jsou fakt dobrý čísla, mám ho teda pár 20 zápasů tady, ale už prostě z toho jde poznat, že je to sakra krok dopředu. Nechal jsem mu zatím Chemstyle Basic, trošku přemýšlím nad Hunterem, ale nemyslím si, že by to bylo úplně k něčemu prospěšný, vzhledem k tomu, že ho hraju na středním kamku. Možná kdybych ho zkoušel na hrotu, tak ten Hunter přijde, ale takhle si myslím, že to je ideální. Hlavně teda prozatím jsem ho vždycky hrál buď z lavičky, protože jsem dělal úkoly nějaký, anebo jsem ho zatím tady v té sestavě, v které ho budem zkoušet dneska, hrál na 8 chem, protože zatím se mě nepodařilo ho dostat na 10, to přijde po nějakých odměnách teprve až. A už z toho prostě je fakt neskutečná tady ta karta. Ten dribbling, to je prostě druhej Neymar, střelbu má úplně taky úžasnou. Možná prostě nemá 99 zakončování, to je asi tak jediný. Rychlost taky plně dostačující na střední kamko, skvělý přihrávky. Takže tady prostě není o čemu tady té karty. Zároveň taky pokud si pamatujete můj předchozí tým, tak vidíte tady další změnu, kterou je N'Golo Kanté. Hraju ho s Shadowem, ještě jeho nemám moc zápasů. 14 zápasů pouze, taky do některých chodil z lavičky. A borci, doufal jsem upřímně v něco víc, ještě ho určitě nechci zatracovat, ale přemýšlím, že bych se vrátil k Sisokovi a místo Kanteho bych pořídil někoho jiného za těch 300 coinů, 300 tisíc coinů, kterých stojí teďka na počítači. Upřímně nevím, no trošku jsem doufal v něco lepšího, ale zas na druhou stranu, vzhledem k tomu, že na druhém SDZku by snad po tomto měsíci měl hrát SCN z Futswapu, tak by se teoreticky mohli o něco líp doplňovat právě tady s Kantem, takže to teprve ještě uvidím, asi až podle toho SCN právě, jestli si Kanteho nechám, nebo jestli půjde někam do Číny. To asi není úplně dobrý dělat teďka vtipky o Číně, když je koronavirus, co? No tak nic. A ještě jeden hráč, ke kterému bych něco doplnil, tím je 88 Riyad Mahrez. Můžete vidět 70 zápasů, 31 gólů, 35 asistencí. Trošičku se zlepšil od toho minulého hejtu, který jsem na něj dal, takže doufám, že v tomto stylu bude pokračovat. A teďka už borci, teďka už bych se asi vrhnul na zápas s tady touto sestavou. No, tak vidíme tady úkoly s Odegaardem, který ho určitě chce borec vylepšovat. Vidíme tady hlavně teda německou ligu, která nevypadala úplně silně, upřímně. Určitě se dá vybrat něco lepšího z německé ligy, ale uvidíme. Teoreticky, pokud borec vlastně, sakra, on může dělat futswapy, že? Jestli dělá borec futswapy, tak jsme už teďka regulárně prohráli. Ale to se teprve ukáže. To se ukáže, jaký to bude frajer nebo nebude frajer. Já doufám, že po dvou týdnech mé skoro neaktivity ve FIFA tady něco zandám, nějaký dobrý výsledek. Nějaký dobrý zápas, určitě by se mě to hodilo takhle nastartovat, protože říkám, moc jsem toho teďka neodehrál, trošku mě FIFA přestala bavit, mohli jste to vidět i na aktivitě ve videích, ale doufám, že v tomto zápase se předvedeme, no bohužel teďka to nevyšlo úplně. A je to tady Sancho z pravé strany, borec umí pár kliček, ale uvidíme, jak moc mu budou platný.
N'Golo Kanté dobře stál, ale bohužel neodebral míč, naštěstí Rio Ferdinand už ano. Takže David Villa u míče, Neymar, zpátky na Viu. Uvidíme, tu dobrá kombinace s Neymarem a vidím Mahreze na druhé straně. Riyad Mahrez! Borci, taková tutovka, ale taková tutovka, to se musí dávat. Tam byla úplně prázdná brána, on to nakopl do protipohybu, ale stejně Neuer. Ty kokos, no tak toto, toto byla ale víc než tutovka, toto ani nešlo neproměnit skoro. Ach jo, to je škoda tohle, to je taková strašná škoda. Tak David Villa, Neymar, dobře Ben Yedder, Neymar. A tentokrát už jsme propálili Neuera. Tentokrát už to Neymar napálil totálně nekompromisně. Tak teďka se těším na opakovaný zápas, opakovaný záznam. Trefil to fakt skvěle, byla to tvrdá rána do vinglu. Tady neměl Neuer žádnou šanci. Oh, ale dobře, teďka David De Gea na druhé straně. Skvělej zákrok kopačkou. Goretzka. Stále Goretzka. Ale dobře Kanté, tam dobře zabojoval, bohužel. Ještě teďka musí Rio Ferdinand na podruhý a má míč. To je dobře. Vidím tam Davida Viu vlevo. Úplně volnej. Přemýšlím, že bych to tam zase nacentroval. Ale taky přemýšlím, že bych trošku zapojil do akce Bena Yeddera. Je to 2-0. Nekompromisně z penalty do zas pravýho vinglu proti Neymarovi, který střílel do levýho. A pojďme borci. Toto mě sakra baví. Toto mě sakra baví, když se takhle daří. Goretzka, uvidíme, jestli Ben Yedder dokáže ubránit. Bohužel nedokázal. Martin Odegaard, ale Virgil, ten už to odebral bez nějakých větších komplikací. Zase můžem naopak protiútok tady za to začít. Počkat, to je Cancelo? Co tam dělá Cancelo? Proč tam je Cancelo? Proč běží můj Cancelo až na hrot někam? Jestli jsem držel narážečku, já nevím, ale toto byla obrovská chyba. No naštěstí teďka nechyběl na té pravé straně a ještě byl naopak sfaulovaný, takže všechno saved, ale co to kruci bylo, co to bylo. Musíme se vracet, Rio, pojď, nastartuj nohy a nějaký pěkný sklus, tak ten je v tomto zápase nepřekonatelný, ten je úplně úžasný Rio, tento se mu zatím hodně daří, snad v tom bude pokračovat. Zase Rio Ferdinand, teďka nezblokoval, ale naštěstí David De Gea chytá. Kanté, vem mu to. Ukaž se, že těch 300 tisíc v tobě není úplně zbytečných. David Villa, skvěle to Neymar udělal teďka. David Villa jde sám proti golmanovi. Chtěl jsem lobovat, ale toto bude na penaltu. Toto vypadá, že to bude penaltička rovnou za žlutou kartu. Kopneme si to takhle. Borci, to je styl penalt, který jsem se naučil. Stačí prostě namířit doprava s Davidem. Úplně jemně ťuknout, můžete vidět vlevo dole. A to prostě, ještě nikdy mě to nikdo nechytil a vždycky se mě podařila trefit i brána, jednou se to odrazilo dokonce od tyčky do brány, takže David Villa topovej na penalty, my vedeme 3-0 těsně před poločasem a toto se zatím vyvíjí skvěle v náš prospěch. Ještě ale musíme ubránit, leva, to... tak větší zakřiknutí se mě asi ještě nikdy nestalo. To si děláš srandu, co to je za gol tohle? O bože. Pane rozhodčí, mohli byste prosím písknout konec? Pane rozhodčí, halo? Ježíš, díky bohu, že tam stál Virgil. Ježíši, teďka to tak strašně sejvnul ten Virč, protože tam už nikdo nebyl a už jsem byl vyběhnutý i s golmanem. 5-3 střely na bránu, 3-1 na góly, zatím dobrý zápas podle mě, škoda toho gólu, co jsme dostali, ten byl fakt takovej slabší, ale dopředu se nám naštěstí daří, sice teda 2 góly z protiútoku a 1 z pecky, ale i tak super. Dobře, David Villa hned na začátku druhého poločasu vystihl tuto přihrávku a dokázal poslat Neymara dopředu, bohužel ten už se neprotlačil. Toto by byla skvělá šance, toto jsem ani upřímně od Davida Villy nečekal takovou skvělou přihrávku, ale prošlo to tam, bohužel na druhé straně, Werner, Marco Reus, De Gea chytá, tutovka, skvělej golman, skvělej, opravdu v posledních zápasech mě začal držet, takže za to jsem rád, že jsem ho udělal v tom SBCčku, ale měli bychom se trošku zpamatovat v té obraně, chlapci. Měli bychom se hodně zpamatovat, ale když se nám naskytne taková tutovka,
tak to musíme využít. Ben Yedder, gol na 4-1 a myslím, troufám si říct, že toto může být jeden z těch rozhodujících momentů v tomto zápase. Ben Yedder, tak pojď na Neymara technickou. To je škoda. A Mahrez, to měl být první. Byl to teda offside nakonec, ale to jsem doufal, že Neymar trefí. To bych spolíhal na něho v takových šancích, upřímně. Zkoušel jsem to technickou na zadní, takže to mělo být ještě pravděpodobnější, že to uspěje. Bohužel, to byla tyčka. Ty se mně zdá, že trefuje v poslední době docela dost Neymar. Ale naopak teďka Ben. Skvěle. Zkoušel jsem to asi trošku hloupě teďka stupidně, tady tu přihrávku, ale borci, s tím útokem jsem tak strašně spokojený, to je úplně něco úžasného. To je fakt skvělý tady ten útok prostě. Teďka musíme naopak bránit, tak uvidíme, jestli obrana bude fungovat stejně jak ten útok, který právě chválím. A zasáhl tam skvěle znovu Rio Ferdinand. Takže ani tu upřímně v tomto zápase nemůžu říct žádný křivý slovo. Jsem rád, že ten tým hraje tak, jak hraje. Snad mu to bude držet i v nějakých důležitějších zápasech. Riyad Mahrez, dobře si to pokopnul. Ben Yedder, hat-trick. Borci, toto video je o Ben Yedderovi a on v něm dá hat-trick. Nemyslím si, že je něco lepšího, jak ukázat jeho sílu, než že prostě takhle zničíte pomocí něho soupeře. Nemyslím si, že existuje něco lepšího. Spojení se soupeřem bylo ztraceno. Na základě zprávy z zápasu určíme vítěze a poraženého. Borci, máme tady rage quit. Oficiálně rage quit na tady to video po zničení absolutního soupeře. Jo, jako neříkám, jo? Ty střely na bránu 7-4 nemluvili úplně takovej velký náš prospěch, ale když jste viděli prostě to na tom hřiště, jak to fungovalo, já jsem si byl jistý, že tady toto musíme vyhrát. Vidíme tady hodnocení Ben Yedder 10, borci má 10. Neskutečný hráč, fakt neskutečný. Dal 3 góly, přihrál na nějaké gólové přihrávky, dokonce i jednu asistenci. Tady prostě, tady se ukázali všichni v tom útoku, tady se ukázali naprosto všichni. No a s tímto bych asi ukončil tady toto video upřímně. Ještě si teda říkám, mohl bych vám ukázat, jak to vlastně hraju, nevím, jestli to bylo úplně jasný z toho zápasu. Formaci mám takovouhle, David Villa hraje na levém kamku, nejsem si úplně tímto rozhodnutím jistý, ale udělal jsem to kvůli tomu, že prostě jsem potřeboval nějakou větší jistotu na tom hrotu, protože Villa má jeden z 5 zápasů, kdy netrefí absolutně nic, což Neymar prostě většinou trefí to, co Villa nedá. Takže to, kvůli tomu jsem se rozhodl ho posunout vlevo. A on je skvělej, má i dobrý dribbling a všechno. Jediný, co mu chybí, tak je prostě ta mršnost, kterou má jenom kolik 78 nebo něco takového. A to je hodně malý na kamko, na levý kamko. Takže přemýšlím, že tam přijde za chvíli nějaký upgrade, nějaká změna místo Davida V. Ale prozatím to budu hrát takhle, mohli jste vidět v zápase, fungovalo mě to úplně skvěle, takže nemám s tím žádný problém upřímně. Ale teďka už opravdu strašně moc vám chci poděkovat za zhlédnutí. Doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že jste viděli i předminulý video ze hřiště, ve kterém jsme vlastně tak trošku odstartovali novou éru tohoto kanálu. Chtěl bych začít natáčet i takový videa, ne pořád jenom fifu. Doufám, že i to video se vám líbilo, pokud jste ho ještě neviděli, určitě se na něj běžte mrknout. A já vám strašně moc díky, borci, za vaše zhlédnutí, díky za každý like, odběr, komentář, popřípadě sdílení. Děkuju za každého člověka, který klikne na tlačítko připojit se pod tímto kanálem, pro tento kanál pod tímto videem. A mějte se moc krásně, borci, já se na vás budu těšit u dalšího videa, u dalšího dílu z naší série Ultimate Teamu po případě kariéry hráče a zatím čau, borci, mějte se moc krásně, zatím ahoj.